power. Takže zdravím všechny, Udávazitá pevnost a dneska je tady se mnou Vedunásek a Antísek. Ahoj! A vítáme vás u dalšího dílu z Wayward Wonders, že jo? Jo! A no, nechám tě radši domluvit. A my jsme teďka na cestě k dalšímu bloku, který potřebujeme do našeho monumentu. A tamhle se totiž schovává nějaký týpek, co drží nějakou lampu v ruce. To je rodský kolos. Přesně tak, je to rodský kolos, kolosus. A my se k němu musíme dostat, protože tam je blok. A já tady cestou zabiju ty krávy, ať máme jídlo. Zap krávy. Jo. Ale budeme mít tatarák. Už vidím toho týpka, pevnostíku, vidíš toho týpka? Počkej, já to vidím ty krávy teprve. Pěkné stíky. Tady musím... Musí dát větší render distance, on je fakt velký. Jo. Hej, to má přece luk? Jo. Počkej, ty krávičky, nepočkej. Nebo třeba to jde na ryby, tak možná... Možná je to. Ale já už tamhle vidím vstup. Budu potřebovat loď, přátelé. Máte někdo dřevo? Tři kousky. Ono je to jakož ve vodě, jo? Já mám jako dřevo, víte co? Já mám tři kousky a je to platný. Já se zase slituju. Ale koukejte, těch kráv, kolik tu je, tyjo. To musíte prosím tě. Dobře, no. Udělám vám lodě. Já si můžu udělat tak mističku. Už jsem vám udělal lodě. Dík. Tak jo. Anke. Jo, slitoval jsem se nad váma. Tak to seš hodný. To možná mi to jednou vrátíte. To byla jednoduchá odpověď. Jedna loď? Jo, díky. Jak se taky loď? Počkej, Verunko, tady máš loď. Díky. O, to jsou houbičky. A tamhle to je. A krava. Ježiši, nech ty krávy. Tak, o. Colossus of Rhodes, you found a wonder. Našli jsme další div, přátelé. Jo, já to taky vidím, no. A on má docela hezký trenýrky. Slipy. Mě teprve ten načítá na nás, ne. A pěkný žlutý slípečky a má tam na nich světýlka to, aby v noci pěkně zářil. Ale přijde mi, že má levý stehno docela tlustý. No asi posiluje jenom jednu nohu. Hodně posiluje. Hlavně, že je to jenom stehno. Mě načítá ta potvora... Ruku silnější než druhou, tak by to bylo divnější. Tak pomalu, no. Dobré, tak jdeme asi nahoru tady, že? Jo, já myslím, že asi tady, no. Tady? To je tvůj plášť, tyjo. Jak mám zastavit? Ups. Já tady vykopu schody. Ups. Tak jo. Spadla mi loď. Pojďte, přátelé. Budeme tě následovat. Ne. Jdem na to. Já doufám, že dneska nikdo nezemře mou vinou. To se stává často. A jestli jo, tak se omlouvám. Hele, kde jste tady? To jsou dveře? Je to tak, no. Ale... Tady jsou dveře. Já myslím, že tudy asi teda. Tady je žebřík. Bacha na pasti, jestli tu nějaké jsou. Jo, bacha na skeletony. Určitě zase vylezeme nahoře a budou tam nějaký skeletony a budou nás chazat. Jo, když tak mám kýbl s vodou, jo. Chceš říct tajemství? Co? Chceš říct tajemství? No. Víš, jak jsi mluvil o těch skeletonech, že tam budou? No. No. Tak pro tebe Verunka je první. Ne, Bež nás takový ten zvěd. Ale mě nesmí zabít. Já mám ten dobrý meč a nechci o něj přijít. Jo, no jo, ona má ten nejlepší meč má. Oh. Máš nějaký brnění vlastně? Ne. Aha. Má helmu a boty to. Helmu a boty, to jo, stačí. To stačí, to je bohatě. To je úplně ta nejlepší ochrana. Ale myslím, že jsme právě v těch slípkách. Jo. Asi, jsme vylezli z jedné nohy. To znědí mě trošku. Myslím, že jsme právě ve střevě. No, radši nepřemýšlet, kde jsme, já to beru radši. No. To je jedno, ale má to tu všude zelený, chlapec. No, Bůh ví, co jedlo. No přesně, nějaký zombí maso. No. A je fakt velký, třeba je to jeden nějaký zombí. Furt někam šplháme a ještě jako žádný fight, jsem překvapen. No to právě čeká nahoře, že jo. To teprve přijde, no. Tam čekají u díry. A. No, ale už to tady máme, kam? No closer. Ale hlavně opatrně, jo. Já to ani nedostihnu dočíst, protože tady nemůžu dál. Počkej. Musíš doleva. Jo, doleva. Jo, tak. Ty mě tady děsíš, ty jo. Jo, taky jako. Ale tady to vypadá. Počkej, já tam jenom nakouknu. Dobrý. Je to v pohodě. Okolí čisté? Bacha dveře. Okej. Okay. Hele, já slyším nějaký fakt ošklivý zvuky. Hele, za tebou je Blaze. Tamhle nějaký týpek. Hele, Blaze tam je nahoře. Jú, tyjo, a to nějaké, bude to lehké? Ale já nemám luk. Mám bucket. Počkej, jdem na něho. Hele, když tak se tady můžete uhasit. Počkej, ale on není tak jednoduchý, asi.
Jednoduchý, nejednoduchý, je moc vysoko. Ne, jakože on není takový ten jednoduchý, kterého zabiješ na dvě rány, to je takový ten speciální. No, tady ten by neměl být moc jednoduchý. Ty asi taky tvrdil, že sem nemáme chodit. Oh, ať se nemlátíme navzájem. Uděláš si svůj ale důvod. Tyjo, už hořím. Tak, oh, já jsem jako fláknu, pardon. Hele, už mrtvý. On je mrtvý. Spadl z něho Blazerot. Steak. To jako really? Jsme zvládli nějak rychle, tam je asi čestka, že jo? Tak dámy a pánové, to je úplně všechno z dnešního dílu, jsme zabili. Počkat, postavíme si tu skákačku, ne? Nebo něco. Tady je... Ty hoďme na ten výhled dolů. Já tam vidím zrovna mrak, tak asi nic. Tady je truhla a truhle... No jo, neke... Co si děláš prdel, ne? Ups, měl... rovnostník spadnul. Hej. To není vtip, ne? Ne. Hej, ty, já jsem mohl umřít. To není sranda. To by nebylo mou vinou poprvý. Hele, no, je tam něco z té truhle. Jo, jenom bloky. Hej, já to chci taky vidět. Jsem si vypínal mraky a vy mě šoupnete dolů, no, Verunka. To ne já, to Větříček. No, díky, díky. Ty zlobíš. No, vidíš, už jsi tady. No, počkej. Tak já vám dám každému po bloku. Já už mám, už jsem si vzala. Jo, ukáž. Co to je? Jo, to je ta jeho tráva. Ten no. Colosseus Ovrodes. Dobrý matroš. Hele, koukej, tam dole je poník. No, tak to určitě. Ne! Nevím, proč to nám napadl poník, ale... Tak jdeme... Ještě bych se šel podívat tam nahoru. A jo, tam bych to asi ještě, už pomaliněčku... Ještě bych nahoru. Pomaliněčku bych to tam asi ukončil nahoře, no. Ale já se úplně bojím, já jako moc nevěřím, jo. Neboj. To jsem nezamýšlel. Ty se moc jako někam nahoru, chápeš? Jako jasné, no. Máš bloky, Vrnko? Ne, nemám. Tak já udělám schody. Dík. Jo, počkej, ale musíš mi uhnout. Jo. Uděláme vodní výtah, ne? Takový ten... Ne, to ne, mě by se zmáčeli vlasy. Tak co naděláš? Počkej, sklo rozbit. Ty vole, voda! Já jsi tady chtěl spláchnout. No jasné. Vykoupat. Tak. Můžete po té vodě jít nahoru, teoreticky, jestli se nebojíte vody. Ale to tady, já tady vykopnu, tudy. Jo, tudy. To je něco jako jeho koruna, jak tak vypadá. Jo, jo. Jo, to bude ta lampa, o který jsem mluvil. Lampa? Umpa, lumpa, lampa? Ahoj. Já tam k němu nejdu. Neboj, já ti uplatím chlebem, no. Hele. Ty bláha, já tamhle vidím lítací slepici. Kde? Uka. On je teda jako z bloku, tamhle. A jo. Tím směrem. To musíte si dát slepice. Velký render distance. To není slepice, ty chytré. Počkej, já se zvětším. Jako... Jsou gryfoni. Ukáž, já se to zvětším na max, třeba. Je to nad tím kopcem. No jo, teď jo. Nebo nějaký hydry, nebo počka. Taky. Počká. Slepice. To není slepice. Detaily. Tak asi, co by ty dělal v antickém tom světě slepice? Mám 32 čanků a snad to nevidím. Tam je truhla. Vidím truhlu. Jo. Na té lampě. Jo, ono mi to načítá pomalej, tak počkejte. Vyspojde. Jo. Já mám vodu. Fakt tam je ta čestka. Ale to kašlu, než mi to načte, nechám 10 čanků. Pomoc! Ježiši. To jsi dopadla. Pozbíráte mi věci, prosím. Jo, jo. Čkej. Hlavně ten meč tam, dík. Zachráněn. Super. Hej, lol, já jsem úplně dobrý, a víte proč? Jak jsem padal, tak jsem položil kyblík s vodou na druhý kopec, nebo co to je, nevím. Takže tam máme jakoby výtah. Jo, vidíš to, dobře. Bezva a můžete mě potom portnout? Jo. Pocha, kostlivec. A hlavně jídlo, tam mám taky nějaký chleby a tak. Hej, kostlivec, pomoc. Dva dokonce. Žebráci jední. Já zabiju, tak. Jo, možná jsem ti nějaké věci vzal, ale počkej, ten kostlivec mě fakt štve. Zabij ho. Ten letěl teda. Co musí věci? Jo. Tak má. Tady máš tohle určitě. Tohle. Ne, já jsem čelil ty bloky jenom, tak. Ještě něco? Jo, na, to máš můj bordel. Víc, boty jsem měl. Jo, prázdnou misku jsi měla, to vím určitě. Tady zhnilé maso, to jsem těž... Ale jsi tady weed, gunpowder. Ale boty. Tady tohle, tady nějakou lopatu. Ale přestaňte mi vyhazovat zbytky svých inventářů a vraťte mi boty. Tohle taky nepotřebuju. Ty nemám, to jsi asi spláchli. Tohle si taky vem.
Dobré, no. Myslím, že boty se spláchly. O, oh, pože, pože, pože. Kurdík, kurdík, kurdík. Já jdu pro tu čestku, jestli to. Pum, ale tý. Když jste vy vzali první tam tu, tak já otevřu tady tohle jako, jako první. O. Oh. Co tam je? Zlatá mrkvička, pak je vodky tady... Vodky tam nejsou? Ne, ale je tu water breathing, takové to dýchání pod vodou, myslím. Aha. A je tam ten, co to je, ty jo, králičí noha, jo. Králičí noha, to je na prd. To je na jumping, ne, potion. No jasná, no. Potřebuji boty. Ty tam nejsou? Ne. Boty uplavaly. Ty tu nebyly, ty uplavaly. Jo, já určitě nemám. To je fakt. Ne, jakože fakt nemám. Tak to prostě zvládnu pěšky. Tak jo, Verunko, přijď za náma, já ti tady nebudu zhazovat. To by bylo málo zákeřné. A půjdeme asi už rozloučit tenhle díleček, no. Pojď. Furt padáš. Čekaj, já to vyhodím. Ježiš, to po ní hodil. Aby mohla dýchat pod vodou. Oh. Jo, tak to jsem asi nechytla. Ale jo, chytla. Chytla. Jo? Mm, máš chytla. Na sobě bublinky. Díky. Tak jo, počkej, tak... skopu tady tohle, to tu zavazí. Čekajte, já tady jenom odložím těch pár věcí, co... To nepotřebuješ? Co nepotřebuješ. Udělal jsem tu takovou tribunku na rozloučení. Ty blá, to je tribuna. Já budu prostřed. Mm-hmm. A nebo když je otevřená ta truhla, jak to možná jako může fungovat teďka jako... Jako záchod. Co? Jo, aha. Tak to nepotřebujeme vidět. Záchod na rozloučení. Tak jo. A to je tedy pro dnešní díl vše. Ne, počkej, to natočím líp, moment, co jsem to chtěl říct. Nebo víte co, můžete to ukončit vy, moment, nevím. Tak jo, řekněte to vy, já nemám slov. Ne, já řeknu, tak to je pro dnešní díl vše a vy tam řekněte ten zbytek. Jo? Jo, dobře, tak. Tak, a to je pro dnešní díl vše, tak zatím, ahoj. Jinak určitě se nezapomeňte podívat, pokročíme hnedka dál, teďka půjdeme na vlnu, ale vlnu najdete na našem kanále, takže se určitě nezapomeňte překliknout. Jo. Mějte jo. Se hezky, ahoj. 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 Super, tak já se jdu bez prkama.